Za mě nebaví, protože to neumím. Porazíme Nofixe. Hele, Láďo, jdem proti Nofixovi. To jděte proti mě a já si asi voletím až na Mars. Hele, kolik je za zničení Ládi? 1000? No jo, všechno, co má u sebe. Oh, to by moc nekáplo z toho. Teda ale musím říct, že něco takového hrát, to mě celkem baví. Ne, že bych jako mě bavilo porážet furt teda mana, jo, to jako ne, ale spíš mě to baví. Spíš mě to baví jako taková změna, jo, že už to prostě jo. Není, že baví. Že bychom sekundu. Pař měli. Mám nějaký pohodlí. Je hele šnuptychl, ne šnuptychl. Dobré, může mít na to. Ok, takže já si tady dám svoji pepku. Já jsem svůj deku, protože mi zima. Pepku, pepkola. Doporučuji. Ario. Ježíš, ne. Vypsaná, no ty tak. Ty čorko jedna. No Fixi, nechceš se vyměnit. Mám brno. No Fixi, kasíř. CCA. Ježíš. Já nevím, já 35 net je. Nevím, určitě to není více než 10. Ne, hezky. Sakra. Počkej, kolik jich to nemohl. No jo, Vostok 1. Dáme si malou nápovědu, kolik to tak asi mohlo mít? Já 12, fako. Vypadám, že to 212. 212. To nebyla, Láďo, ale to nebyla Andromeda. To je pátý. Tak to je bullshit, to je to. Šnup. Paštiky. Yeah! Ne! Počkej, dvakrát ne by měl. Je, co? Počkej, ročně. Já jsem Magor. Ročně ty kokos. Ročně ty paštíko. Teď jsem chtěl říct, tyjo, já jsem paštíka. Jak tu Prahu úplně oblejzá. Abych... On zase oblejzá mě. Ne, on neoblejzá, on ji chce volíznout. Tak to fakt nevím. CCA. Ježiš, neříkej pořád to CCA, ty. OK. Plus, minus, kosinus. Jo! Já to věděl, hoši. No tak. Jo, já to věděl. Já nevím, já ho neznám. Já tu Prahu nechci, kdo ji chce? Kdo ji nechci? Jak ji tam oblejzá? Já ví, a to fakt vypadá jak jazyk. No nekace, já vybírám, jo. To je hustý. OK, poslední část dobývání, obývání. Cože? Cože? Chanel. CCA. CCA. Minus. 50, ne? Oh! Taky to vlastně to děláš, prdel. Kdybys tam neměl tu šestku. Ty silente. Ano. Vem si tu Prahu. Vem si sakra tu Prahu. Já nemůžu, když už jsi začal volizovat. Silent, jsi mrtvej. Jsi mrtvej, já ji prostě nechci. Ale já to myslím vážně, a ji nemůžu vzít, já nejsem v okolo ní. Ale já ji prostě nechci. Já nevím, kdo ji tam oblíznul. Vem si ji. Nemůžu. Vem si ji. Já ji nechci. Je z něj prážák. Tohle to bude stát za to. Fuck off. K čemu slovo? Ježišmarja, to je jednoduchý. To je přece k přenosu, je to vlastně ke krevnímu srážení. No shit, možná. Jo, bitch. Sakra, já jsem čekal, že mi nebudete věřit. Asi vím, čemu jedná. Yeah. Takový jednoduchý otázky, co zrovna já nevím. Ne, to je blbost. Vybavíte, no. Aha. Jo. Je příště dám 1792, vole. Příště. To můžeš teď zkažit. Ti příště za 100 let, tak jo, už to můžu dát. Ty jsi říkal, že chceš, abych si vzal tu Prahu? No. Ne, okay. Nemusíš. Okay. Nemusíš si vzít tu Prahu, ty cika. Ve stoleté válce, jo. No to je... To je strašně těžký. Ty seš kokos. Ale já jsem neinteligentní na dějepis. Já mám spíš víc štěstí, než rozumu. Dějepis jsem úplně... Sáska, že zautočí na mě. O 30 trůnů. No tak jako lákavý, jo. Já ti sem. Ty numerologie. Tak to vám můžu říct, co jsme se učili teďko v dějáku.
A ne, si tím dá asi. Jo, měl bych pravdu. Hmm. Já jsem viděl, že to je zvykem, ale neviděl jsem, jestli je to datem narození nebo zvykem. Jo, my jsme to teď obrali, je to tak 3 měsíce. Jo. Fuck you. Tak proč jsi to neřekl před 3 měsícama? Hm, hm, hm. No, to je pravda, no. Já fakt nevím, ty vole. Madrid? Ne, Peking, ty vole. Jsem kokos. Já bych dal buď to Peking, anebo Nagoju. Hezky, hele, můžu si vzít teda tu Prahu. Vyliš si. Teda má neklid, jo? Já se vezmu tohle. Dobrý, to, ježiš, to počkat, to je moje. Já jsem žlutej. Je, yeah, myslím. Tohle. Hezky. To jim určitě. Labamda. Labamda, ty, to podnímte. Lapajzl. Čopr. Nevím. Nevím tolik. Sirka, sirka. Ne, 2500, bude... vole. Jo, 2500. 4 kiláky, jo. Holy shit. To by se mi nechtělo jezdit, ty. Je to moje. A furt ten poslední, je, yeah, je. Yeah. No, tak klid všichni. No, tak to nevím. Je, yeah, Richard Dean Anderson, ten hrál toho, ten hrál O'Neala. Ale no, tak to si myslíš, že jsi tak blbej? Ježiši, oj, jebán. Atkinson je, Atkinson to je to úplně... Já jsem na ně koukal. Já taky. Atkinson je úplně úžasný. Ale hele, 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 jak půjde na mě, hele, jak půjde na mě. Vem si to blízko Prahy, ty káne. Cvičkám. Tak to fakt nevím. Je, počkat, to nevíš, vím, kokos. Vím. Ne, nevím, tak já bych tipnul taky baleríny. Sakra. My jsme tu baletky, že, Silent? Ne, kokos. To je teplý. Ale no, tak klid. Uklidíme se. Z nuly. Že nebudeš z latiny. Z nuly. Z nofixe. Ježiš, to nevím. Co to je? Tak 1980. Jo, aleluja. Ale zavražděte paštíky. No dobře, já jsem byl 3 roky. Zabijte paštíky, ty jo. Já byl o 3 roky vedle. Já začínám, já na to pojď, Tero, máme ještě šanci ho zabít. Ty čorko jedna, ty kanče. Že nemáme. Co to je? Jo, už jim. Nevím. Mně je satan. Sanit, a jo, zdraví. Sanita, ty je, sanitka. Ne, ale já si to tak pamatuju. No, fix útočí. Haske. Počkej, jak? Hej, asi rakouština, to je. Němčina, no. Nevím. 10. Čtyři. Pak. Jsem to prežil. Tak to je, pak to zkusím na míru. Ale no, tak všichni klid, jo. Tak klid, všichni se uklidníme. Ne, proč? To vím, protože tím jsem se dlouho zadrhával. To je škvora, ty vole, jestli to nevíš, tak jsi kokos. Jo, jsi kokos. OK, pojď, Tero, pojď. Pojď, teď ho dáš. Pojď na útok na jeho hlavní imunitu. Ale pojď, no, tak všichni se uklidníme. To vím. Tak to vím asi, to že jo. To si snad děláš srandu. Ne. Jo. Do prdele. No, tak to se... Tak to se vřítí, dívej, 2500. Ale no tak, prodloužená. Máme rozstřel, čum máme rozstřel. Ohohoho. Netuším. Zemůr je o to. Jo, takže jsem vyhrál. Zavražděte tu paštíku. Hele, kdo jí sní, má u mě 10 bodů. A ty jsi paštíka. Hele, tak za tohle si dám 2510, no to je fakt úžasný. 2510. O tisícovku dál. Já bych řekl, že by to už stačilo, ne? Ne, ještě jednu hru, dokud tě neporazí. 13 a oni mají 1 500 000, ty boho. To není možný. Dáme si ještě jednu hru. Tak jo. Na natáčení doufám teda. Ano, natáčím. Jo, 10 bodů a mají 55 000 milionů.
To ne, ale taky asi... jenom o 10, ty vole, to se z toho Hele, dáme si ještě jednu hru a já to rozdělím na dva party, protože my už natáčíme 34 minut, tak to rychle založit, to stihneme do nějakých 45. No, tak to myslím, že s Fandou, teda s Fandou, s Taramanem to bude hodně těžký. No. Já nevím, já bych to rozdělil po hrách, jo, že vždycky dáme třeba dvě hry, ale nevím, jestli to stihneme do nějakého snesitelného čísla. No, to nebude. To serta na to. Tak sebou, hej, jo, aha, ono už je to založený. A jenom já jsem tady chyběl. Jo, ty kokos. Cikánský. Koksohydrante. Tak jo, no a teda Marvo blizuje Prahu. Prosím, Moravu, yes! To je sice Moravskoslezský kraj, ale budíš. Ty kráso. Nevím, teď jsem dal kravinu, protože tady to nemůže být. Já taky. Shit! Aha! Víš, a to bydlím tady, tě. Aha, počkat, teď jsem... Nejhorší je, když se rád tím pak člověk začne zamýšlet, jestli vůbec to co řekl, může být pravdivý. Nebo napsal, tě. Oblíza tu. Ty Silente? Ano. Jak se máš? Jde to, je to Imhotep. Jde to Imhotep, přesně. Já jsem druhý. Ty boho. Sirka. To je přes 300, to je určitě, to vím. To vím taky, no, ale to jako... 50, aha! Yes! Vím, že to je víc jak 300, ale to, jako, to bylo zase tak všechno z mýho typu. TŽV, ty AŽV. Ty AŽV, to je ještě novější. AŽV. Nepletej si to náhodou s RGB. RGB. Ještě novější AŽV, tady do Google ti to najde. Jsme zastaralí, já vím. No, to víme všichni. Ne, 3, ty vole, ty kokos. Nepočkej, jste to slyšeli, že? No, vole. Ještě se zpátu. Já bych dal 2, no, ale tak to je, co? Já bych dal tak 50 asi, to je jedno. Ty kokos, já mám ještě poradit. Ne, ty bys nedal 2, ty bys tam napsal 200. No, to je taky možný. Místo Andrew by začal mačkat nuly. Teď musím prostě vyhrát, je. Hodně štěstí. Co? Winner. Ale aspoň, že ochráním své území. To je fakt. Jak to tam učíš, ty cikán? Ty smradej rad. Tomu se říká rozdělit si strany. To je ono. To je krásně barevný. Hraj ty. Hraj sakra. Ako? Ty. Takový ti pryč z mý strany. Ježišmarja. Hned to první, to vám napovím. To neví. Učení teploty v žárovce. Ježíš, tak to nevím. Já bych dal nějak 1800, 1900. 1800 spíš. Já dám 865. Aha. Paštíky vedou. Je to moje. Můžete mi něco říct? Oni to typujou a já to vím, ale oni se... Nevypadáš moc, že bys to věděl. Nějak no. Já jdu čistit. To bílé, ne? Asi to jasný. To bílý není bílý. Aha. Paštíka prohrála. To je, a teď je musím nakopat dobře. Aha. Kušuj. Akupunktura. Ale já bych to věděl, tohle znám. Co to je za komentu, ty voho? Není to tak dlouho. Aha! Imhotep dopr. Není tak dlouho. No tak jako, na to, že ta kometa tady byla, tak to není tak dlouho. Jo, jasně. Takých 30 let, ty voho. Chápeme. Aha. Které z těchto měst je nejdůležitější? Pašíka. Já bych tak řekl jako Hradec Králové, jo, ale budíš. Fanda, jo. Ty vado, teď nevím.
Tak pět. Přemýšlím. No. Yes. Asi to nejde. Je, jde ten novej. To modlení se mi vyplatilo, to je. On je vlastně ještě ten novej. Hele, Láďo, dorazím. Já jsem druhý. No, kacaj. Kdo byl v řecké mytologii Nike? Vynálezce bot. Byl jako bohyně síly, bych řekl. No, bohyně síly. No, tak. Au, au, já jsem si vypleskal hlavu, au. Jak myslel, že něco jinýho? Jo, vypleskal se ti ksicht. Já mi nemůžu točit na tu, na tamto. Hele, kuš z mýho. Já lezu k němu. Eduard Daladier. Eduard. Eduard, ty kokos, ještě to tu říkám. A já to tam zrovna nedám, teď jsem ti výjimečně nevěřil. No tak nějak. Já tam to prohrál. Z bezpečnostních důvodů jsem ti prač nevěřil. Ježíš, ale kušuj. Jak se jmenuje hlavní město Kolumbie? Bogotá. Hezky. Ale jemu věříš, co? Jemu věříš. Ne, já jsem dal to první, co mě neprolítlo hlavou. A to bylo to první, co jsem si přečet. No tak, tak to vykládám, to je jasný. Já nevím. Tak jsem se sek o kousek. Já taky. Vím, že to nemohlo být méně jak 28 a vím, že to nemohlo být více jak 50. Tak já to nevím, já jsem se naučil ruštinu jako playback. Já jo, já jo. Ej, dvě, pět, deset, patnáct, tyhle. Čímhle to pět, deset, patnáct. Ježišmarja, ale to vím. Pixar. Ne, drž hubu. Byl to. To není Pixar. Au! Já jsem si slovil prst malem, tě. No fix mě neposlechne. Já myslím, že to bylo 20. století. Ne, to byl Pixar, já jsem na to totiž nedávno se sestrou koukal. Já ne. Ale jenom na začátek a viděl jsem tam toho Pixaru. Pan Didi tu je. Ježišmarja, jak to mám vědět. Já už fakt nevím, jestli mám zabít Silenta. A jde mít paštíky s bramborama. No, Nikolas Cage, jsi taky takový kokos. Já nevím, já je neznám. Robert Danilo. No, fix. Sanete, jestli půjdeš na moji základnu, tak ti zabiju. Tak zabiju tě. To vím. To je Hermes. Fiskus. Hej, Fiskus. Fiskus. No, tak Hermes, vole. Hermes. Hermes byl ten... Oh, hele, no fix, něco se ti zbořilo. Něco ti upadlo. Hele, já asi mi se upadlo jedno ucho. To je ten sudokopitník. Já vím, co vám upadne příští rok na táboře, jo, hlava. Hlava. Ty krásu. Yeah. 10, ne? Myslím. Yes, yes! Já se na to píp! Schválně, jestli ho zlomím. Láďo, když tak ho doraž, prosím. Jo, pokusím se. Jo, pokud točím, jak je to dobrý. To je buď to na ruce, nebo na noze. Jo, jasně, na ruce. Jo, a potom se přesunu na záda, víš. Cože? Nevím. Lát. No to lát. Oh! Aha! No fix je down. Ale by ti ponem cítoval. Nefa proti mě. Tak jo. Jdem na to, jdem na to, no, no, tak. Kau, ty vole. Silente? Hm? Příští rok mi vezmeš nové ty, jo? Nové sluchátka, jo? Ježišmarja. Shit. Ty jsi roztřískal. Jo. Bad. No fix nula. Láďo, dej si poslední. Láďo, díky čí zásluze, díky čí zásluze. Takže děkujeme za zhrnutí tohoto videa. Doufám, že se zapamatujete, že Silent mi dluží nové sluchátka a my se na vás budeme těšit případně v dalším části této skvělé hry. A Silenta teďka půjdu nakopat. A ještě, všechny svoje věci a nakopu ho do prdele. Ještě bych měl takový dodatek. Tak, pod tímhle tím videem dám nějaký takový projekt a všichni Nofixovi přispějete pár korunek na nový sluchátka, jo? Takže díky moc, nashledanou.
Jo, je to na startovači. CZ. Goodbye.